Hezky, já vás vítám na Kasinový holce a dneska se spolu zahráme Hella Peños. Dneska to máte bez mýho ksichtíku, ale to nevadí. Jdeme to roztočit a dáme si tady třeba, nevím, 100 otočení a budeme doufat, že se nám podaří otevřít bonusovou hru. Nedávno jsem tady ten automat testovala ještě v demo verzi, tak uvidíme, co nám teda přinese. Teďka v reálu hraju teda Petify Casino, kupím petíčku, přidám prostě dvě kasinka, naposled jsem tady při vánoční hře měla mega štěstí. A koukejte na to. Hrála se tady v Xmas Drop asi 700 euro, úplně wow. Takže stal se vánoční zázrak. Já se teda pěkně nastydla opět. Jela jsem na dovolenou u Vánocích a myslím si, že ještě ten dva zůstanu na pokoji. Je to takový smutný. Ale nevadí, budu tady docela dlouho, takže doufám, že si to tady užiju i ve zdraví. Šla jsem se na fitko, na všechno a bude z toho leda prd. Takže doufám, že nebudu červený čenich. Tak, zatím je to teda pěkná škubačka. Potřebovali bychom chytit samozřejmě víc těch. Mám tady nějaký čertisko. Potřebovali se teda chytit třikrát v bonusovou hru tady. Ta je potom zajímavá. Grafika je teda hezká, ale máme teda mega smůlu i na wildy. Na násobiče. Ale máme tady nějaký čertisko. Ale to je nám teda k prdlačce. Tak pojď. Teď nás to provokuje. Vždycky nám to tam padne dvakrát. My bychom teda potřebovali třikrát. A leda prdlačku. Já by mě teda zajímalo, co ještě znamená to čertisko, jestli nám teda můžou padnout tři čertiska nebo tři skrtry. Hele. Prdlačku. Tak pojď, hela peněz. Zatím to je teda jenom hela. Nebo jenom peněz. Ale tak před pár dny mi to natolilo. Je to nějak poškutat. A hele, máme tady teda bonusovou hru. Povedlo se nám rekord 7 spinů. Tak uvidíme, co nám to teda jakože donese. Potřebujeme teda chytit tu... Ale máme tady nějaký čestka a dalších 6 spinů, takže to vypadá jako zajímavě. Dobře, tak čerty chceme, dámy a pánové. Ještě se párkrát zatočí. Tak přijde mi to podobný jako... No ale hele, jakože prostě nic toho. Koukejte otevřít papule. Máme ještě 5 otočení, jo? Ale tady bychom teda ještě potřebovali jedno čertisko. Halo, potřebuje to tady propojit, tak stejný symboly by nebyly. Takže sice jsme vyhráli úplně mega otočení zdarma, ale nic z toho. Tak jo, tak teď jsme teda úplně moc štěstí neměli, to nevadí. Třeba příště, tak se mějte krásně a vidíme se zase zítra.